hráčem zápasu dnes zvolen Jan Schejbal. Honzo, moc vám gratuluji, vy jste dnes přišel, viděl, ne tedy úplně zvítězil, ale to byl slušný nástup. Jo, děkuju, myslím si, že se to dneska povedlo, i když jsem šel na takovou trošku netypickou pozici na podrotového útočníka, ale trenér mě tam poslal s nějakým záměrem, řekni, ať na goli jsem tam šel. Prostě to tak nějak jako vyšlo, no, takže jsem rád. Byly to vaše první branky v klokaním dresu, to budete mít asi drahé, co? Byly první, jsem za ně moc rád, jestli budou drahý, to je jedno, to nevadí. Stejnému soupeři dokázal v minulém utkání dát Kovařík 2 góly. Ptal jste se ho, jak to udělal, radil vám? Ty jo, vidíte, jak to mě ani nedošlo, ale máte pravdu, už si to vybavu, že dával COVID 2. Mě je tak jako nějak jedno fakt, jako kdo je dá. Já jsem rád, že jsme to dneska dokázali jako zremizovat, i když je škoda. Myslím, že jsem ještě mohl trefit tu hlavičku, tu třetí, ale už bych chtěl asi moc, ale zároveň jsme ještě mohli góla dostat. Jsme rádi za tu remízu, si myslím, a bereme to s pokorou. Přišel jste jako žolík, s čím jste vbíhal do hřiště, kromě teda asi toho, že dáte dvě branky? Tak chtěl jsem jít tam nahoru a vzhledem k postavě, tak chtěl jsem jako vyhrávat souboje, aby jsme vytvořili nějaký tlak, aby jsme s tím zkusili ještě jako něco dělat. Povedlo se to dvakrát, jsem se tam k tomu nachomejt a naštěstí tam spadlo. Vy jste v roce 2014 debutoval právě v dresu Hradce Králové v lize, ale možná se dnes ukázalo, že přece jenom narodil jste se v Pardubicích. Jo, já jsem Pardubák, pak Hradečák, takže já mám vztah jakoby k obou dvou týmům i městům a trošku jako mě mrzí, že prostě spadlo proti Hradci, na druhou stranu jako jsem rád. Přemýšlel jsem chvilku, jestli to slavit, neslavit, ale určitě trošku jsem si to oslavil, protože jsem dlouho nehrál, dlouho jsem nedal góla, takže jsem byl rád za to, určitě to nebylo nic jako proti Hradci. Hradec mám rád, takže bych nerad, aby to fanoušci pochopili nějak špatně, jakože jsem tady byl 5 let a že jsem cítil nějakou satisfakci, to určitě ne. Slavil jsem to jen kvůli tomu, že prostě jsem měl radost, že jsem góla dal.